Klára Sedlo patří k nejvýraznějším malířkám v současné generace. Těžiště její tvorby je v olejové a akrylové malbě. V galerii UFO v Trutnově vystavuje vůbec poprvé. A protože se její obrazy hemží mystickými motivy, přizpůsobil jsem tomu dneska i svoje oblečení. Já se jmenuji Klára Sedlo, jsem malířka a tady v galerii UFO v Trutnově vystavuji svoje obrazy na výstavě s názvem Film, který nikdo neviděl. Tenhle název jsme s kurátorem vybrali kvůli tomu, že spousta mých obrazů vypadá jako zastavené scény z filmu, které divák může rozvíjet různými směry podle své fantazie. Většina námětů vychází čistě z mojí fantazie nebo mojí představivosti. A ty náměty mě napadají prostě během dne, neustále nějaký nový, takže vycházím asi hlavně ze svého vnitřního světa, spíš z pozorování svojí duše a často v těch obrazech se snažím symbolicky rozebírat duševní stavy, ať už svoje, nebo ty, s kterými se setkávám u jiných lidí, vztahy a tak dál, takže určitě mě zajímá spíš vnitřní svět, podvědomí, sny a tak dál. Třeba ty největší obrazy, které teď vidíte za mnou, tak ty vlastně vznikaly několik měsíců a většinou se snažím pracovat se živýma modelama, takže i tady jsem si jakoby tu scénu naaranžovala a pak jsem ji vlastně malovala za pomoci skic, ale spousta obrazů pak vzniká i mnohem rychleji, protože když dostanu ten impuls, tak mě to nutí malovat a vydržím u toho denně třeba 14 hodin a takhle několik dní za sebou. Já vlastně i ty věci, které jsou jakoby ponurý, nikdy nevnímám čistě jenom jako ponurý. U mě je to vždycky směs tmy a nějakého bizarního humoru, řekněme, nebo nadsázky. A myslím si, že nejlepší je umět si v tom temným udělat z toho třeba trochu srandu. Takže i ty moje obrazy jsou takový temný, ale zároveň humorní, bizarní, protože život je takový bizarní a to mě na tom baví asi nejvíce. Vás všichni vítám a především vítám zde po své pravici stojící Kláru Sedlo. Dobrý den. Já si myslím obecně teda, že umění je důležitý a že vnímat vizuální podněty je důležitý. A zrovna jsem si myslím, že by měli přijít kvůli tomu, že se v těch příbězích třeba najdou. Třeba jim to připomene něco z jejich života, a nebo si řeknou, že vlastně jejich vlastní život může být někdy jako takový film. A třeba jim to ukáže pohled z jiné perspektivy zase. Okultní motivy, tajuplné rituály a v neposlední řadě exponovaná ženská sexualita. V podání Kláry Sedlo jsou ženy většinou čarodějky, nymfy a víly. Nechte se unést jejím snovým, pohádkovým a mystickým světem. Nechte se vtáhnout do děje, do filmu, který je rozehraný. Vyprávět si ho už můžete podle sebe.